Čau lidi, já jsem Šídlo a tohle je šťastné pondělí. A tohle pondělí je šťastné, protože jsem nepodlehl pokušení a na rozdíl od jiných jsem poslední dva měsíce dokázal odolávat strachu z deště, bouří, blesků a hromů a celé léto raději strávil venku, v bezpečí, na čerstvém vzduchu. Nebo mě aspoň nikdo nikde nevyfotil. Doufám. Dámy a pánové, šťastné pondělí je zpátky. Máme za sebou takové klasické české léto. Teploty se pohybovaly od minus 3 po 58 stupňů Celsia, často během jediného dne, ale nic se neděje. Jan Skopeček s Patrikem Nacherem vám naštěstí vysvětlí, že je to ve střední Evropě úplně normální. Půlka Čechů, včetně předsedy vlády, z tohoto bedra unikla do ještě většího bedra v Chorvatsku, aby následně zjistila, že je tam buď stejně draho, nebo ještě o něco dráž než v centru Prahy, což v nich vyvolalo typickou českou nasranost. Druhá půlka Čechů zvolila opačný směr a zamířila do Polska k Baltskému moři, aby zjistila, že je tam chladněji, levněji a navíc tam umějí postavit novou dálnici, což u nich také vyvolalo onu typickou českou nasranost. A tak se obě skupiny vrátily zpátky do vlasti v ideálním rozpoložení na to, aby zjistili, že i tady se něco dělo. Stalo se prostě to, že se Pavel Blažek, jako bohužel tak často, zakecal v restauraci. A teď už máte pohromadě všechny indicie, abyste mohli odhadnout, jak bude vypadat právě začínající politická sezóna, která vyvrcholí volbami do Evropského parlamentu v červnu 2024. A my vám dnes nastíníme, co nás i vás v následujících 10 měsících čeká. A začít musíme samozřejmě u Pavla Blažka. Jeho slib Petru Fialovi, že se již nikdy v hospodě nezakecá s žádným podezřelým padouchem, vydrží až do konce září, kdy bude ministr spravedlnosti přistižen Lukášem Valáškem a Adélou Jelínkovou v luxusní žižkovské hospodě Briketa na zcela náhodné schůzce s podomním prodejcem zlatých řetězů Ivor Ittigem. V žádném případě v tom ale nehledejte nic podezřelého, jak nám skleslý Blažek v zápětí sám vysvětlí. Bavili jsme se o tom, že už zemřel pan Láznička, pak nějaký volejbalista pan Čada. Ano, tady možná leda z koho napadne, že si z nás Pavel Blažek už opravdu dělá prdel, což ale ministr v zápětí dotčeně odmítne. A řekl bych to klauzovský, teď to jsou zlá slovíčka, která jsou mimo realitu. Okamžitě poté se na svém fóru aktivují Piráti a Ivan Bartoš prohlásí, že setrvání Pavla Blažka ve funkci vážně ohrožuje důvěryhodnost Fialovy vlády. A nezůstane jen u toho. Pokud by se něco podobného stalo ještě jednou, zváží Piráti podle Bartoše odchod z koalice, nebo se aspoň budou na Blažka na schůzích kabinetu významně mračit. A ani předseda vlády Petr Fiala již tentokrát k Pavlu Blažkovi nebude tak schovývavý, jako v případě letní schůzky s Nejedlým, a nemilosrdně mu oznámí svůj verdikt. Pan ministr Blažek dostal žlutou kartu a myslím, že všichni rozumí, co to znamená. Ty z vás, kteří tuší, co to znamená, v tu chvíli možná napadne, jestli to náhodou není už druhá žlutá karta, což by mělo automaticky znamenat vyloučení, ale nenechte se mýlit. Už v roce 2006 udělil na mistrovství světa ve fotbale anglický sudí Graham Paul během jediného zápasu Chorvatu Šimuničovi hned 3 žluté karty. Petr Fiala ale pro jistotu situaci přeci jen zkonzultuje se svou asistentkou na lajně Markétou Vaňkovou a usoudí, že se nic tak vážného zase nestalo. A legendární brněnský střelec tak může pokračovat ve hře. Blažkovi navíc pomůže, že se Petr Fiala v té době bude muset více zajímat o jiné své ministry. Především o šéfa zdravotnictví Vlastimila Bálka, který oznámí, že konečně našel řešení situace s dodávkami chybějících léků. S výrobci a distributory se podařilo během uplynulých měsíců dojednat pro příští měsíce takové množství antibiotik, ať už penicilinových či jiných, že spotřeba během následující sezóny bude plně pokryta s dostatečnou rezervou. Takže je to jasné. Žádné léky a především antibiotika už nikdy nebudou. Což konec konců není nic, na co bychom nebyli zvyklí. A hlavně si v takové situaci dokážeme vždy skvěle poradit. Zvládli jsme to za covidu s rouškami, dokážeme to i s penicilínem. Ministerstvo zdravotnictví zveřejní na svém webu návod, jak si penicilín vyrobit doma z tlejících zbytků v ledničce, čímž bude zároveň zajištěno, že bude naše obyvatelstvo výrazně méně plýtvat potravinami. A v případě skutečné krize bude pacientům zajištěna alternativní léčba dostupnými medikamenty, což jsou aktuálně vlastně už jen zbylé vakcíny proti covidu. Snad to pomůže.
A my vás průběžně budeme informovat o tom, jak se situace dál vyvíjí. Nemůžu se dočkat. Pozadu ale nebudou chtít zůstat ani lidovci, kterým se mimochodem ve sněmovně aktuálně přezdívá Hanácká inkvizice a kteří se ve vládní koalici budou chtít i nadále profilovat přes své zásadní hodnotové pilíře, tedy ponižování gejů. U nás na jihu Čech je hovězí hovězí, kuřecí je kuřecí, všechno má svoje názvy. Pro mě manželství vždycky zůstane svazek mezi mužem a ženou. Mlácení dětí. Ten rodič jako je ten, kdo to dítě zná nejlíp. A boj proti omamným látkám. Já nepodporuji alkoholismus, já podporuji kulturu vína. Samozřejmě s výjimkou levného chlastu. Zajímavou novinkou je ale pokus přeživit se i na tradičním a nejdůležitějším tématu ODS. Vysmívání se chudým a neúspěšným lidem. Kdo může pracovat a nepracuje, tak ať nejí. Prostě to okřídlené a po staletí známé biblické rčení, prostě já ho naplňuji v praxi. Když už jsme u biblických rčení, měli bychom pro lidovce ještě několik dalších. Ať tě chválí cizí a ne tvá vlastní ústa. Lepší je chudák žijící bez úhoně, než falešný obojetník, byť bohatý. A mé oblíbené, kdo vůbec si, že soudíš svého bližního. Hloupý člověk soudí podle sebe. Díky za doplnění, málem jsme vynechali Pavlovo evangelium. A když už jsme zase zpátky u Pavla Blažka, je pravděpodobné, že nejpozději do Vánoc bude Lukášem Valáškem a Adélou Jelínkovou nalezen v Bogotě při náhodném přátelském potlachu se zástupci všech pěti nejvlivnějších jihoamerických drogových kartelů. Svou účast na schůzce ale Pavel Blažek vysvětlí zcela důvěryhodně. Že to člověk nikdy neví, kdo bude někdy nějak závadný nebo ne. Jo? A to je vlastně všechno, ale já znovu říkám, jako bylo to vyhodnocení špatné, ale to jsem celý já. Já jsem nebyl jiný, když jsem tam byl. Já jsem byl stejný jako vždycky. Bohužel jsem se zakecal a mluvím s každým. Chyba. Už to neudělám. A to bude ta úplně poslední kapka pro piráty, kteří na svém fóru spustí hlasování o odchodu z vlády. A doběla vytočený Ivan Bartoš si s Petrem Fialou vymění několik výhrožných SMSek. Cituji: Bartoš, měl bys odvolat Blažka. Fiala, asi jo. Bartoš, ale nemůžeš. Fiala, to nemůžu. Bartoš, smutný smajlík. Fiala, asi byste měli odejít z vlády. Bartoš, asi jo. Fiala, ale nemůžete. Bartoš, to nemůžeme. Fiala, smutný smajlík. Bartoš, rozklebený smajlík. Fiala, emotikon oslavy. Petr Fiala ale nakonec slíbí, že se tentokrát zachová jako silný lídr a pošle Pavlu Blažkovi jasný vzkaz. Být sám zvláště o Vánocích je hodně těžké. Pavel Blažek se bohužel na toto výhružné video nebude mít čas podívat, protože, jak zjistí Lukáš Valášek a Adéla Jelínková, v tu chvíli bude zrovna na schůzce se svým bývalým volejbalovým spoluhráčem Sergejem Lavrovem, když omylem sjede ze silnice u Moskvy a shodou náhod a vlivem silného bočního větru dojede až na Lavrovovu dáču. Tato událost už zneklidní nejen piráty, ale dokonce i hnutí STAN. A tak společně vyzvou Pavla Blažka, ať zveřejní kompletní seznam svých schůzek a kontaktů v ministerské funkci. Blažek ovšem tento požadavek odmítne se zcela neoddiskutovatelným argumentem. Já nebudu šťastný, až o vás budu všechno vědět a věřte tomu, až budete všechno vědět vy o mně, také šťastní nebudete. A v této obvyklé české atmosféře všeobecné nasranosti z politiků i politiky jako takové se doplahočíme k evropským volbám, které budou první skutečně vážnou zkouškou před volbami sněmovními. Jsem přesvědčen, že se nám ta podpora začne vracet a že příští volby vyhrajeme. Ano, to byla skvělá ukázka typicky fialovského smyslu pro subtilní pravicovou ironii. Ve skutečnosti to ale může dopadnout už na jaře úplně jinak. A my na tomhle místě musíme připomenout jednu věc. Přesně před 20 lety prohrála tehdy nejsilnější vládní strana ČSSD evropské volby a v následné panice se rozhodla vyměnit svého předsedu a tím i premiéra. Místo Vladimíra Špidly přišel Stanislav Gross. A možná, že nad podobným scénářem už dnes přemýšlí nejeden politik i v ODS. Ne, vůbec ne, nic takového, není k tomu žádný důvod. Aha, takže Pavel Blažek už to ví a my ostatní s ním. Fiala po eurovolbách končí. Ale kdo ho nahradí? Zbyněk Stanjura? Asi úplně ne. Jana Černochová? Jedna válka v Evropě je až. Martin Baxa? Skvělý písničkář, horší politik. Jediný člověk, který tak připadá v úvahu, je samozřejmě Pavel Blažek. Vyřeší se tím spousta věcí. Už nikdy nebude muset předsedovi vlády vysvětlovat, s kým se kde schází.
Za jeho blikance už mu nebude hrozit překonání historického rekordu Tomáše Řepky v počtu žlutých karet za jednu sezonu. A koaliční potenciál ODS pod jeho vedením významně vzroste. Ale výhody to přinese i nám, obyčejným voličům. Svou schopnost vyřešit například krizi bydlení, již v minulosti prokázal v rodném Brně. Aktuální palčivý nedostatek léků vyřeší během chvíle díky svým kontaktům v Jižní Americe. A především, kdo jiný by měl spojit tuhle rozdělenou společnost než někdo, kdo si dokáže bez předsudků popovídat u piva úplně s kýmkoliv. A kdyby se tenhle scénář snad nějakému Valáškovi s nějakou Jelínkovou nelíbil, má pro ně Pavel Blažek jeden poslední vzkaz. Budeme se muset vážně zabývat otázkou médií. Teď nemyslím ani tak tištěná, ale myslím i internet a podobně, protože to se stává vážnou hrozbou demokracie. A co má být, tak jsem to já. Kdo z kola ven musel dnes jít se laví. Co nadělám, bez tak jsem vás nemusel mít. Tak co má být? A zpěte si postelích z nebesy. Pro Seznam zprávy vyrobila tvůrčí skupina Jindřicha Šídla a Tomáše Dusila. Ať si každý tam používá slova, jaký chce. No, já prostě miluju sněmovnu, která žije, ale musím trvat na dodržování jednacího řádu. Takže doufám, že když někomu někdo bude chtít říct, že je pičus, že to udělá prostřednictvím předsedajícího. No ale tak to je správně. Tak se mají ty pravidla dodržovat. Přesně.